nastoupí chlapci 22,7. Vašátku Daniel Žilku Hradec, je Škoda Kevin Trutnov a připraví se chlapci do 27. Budeš Takar Žilku Hradec a Lejt Miroslav Sokol Hradec. Dáňo, aktivně. A zaba... Na tatami jedna zvítězila Brouzová na Ipon a stala se vítězkou této hodnostní kategorie. Pojď, Dane, pojď! Na tatami jedna nastoupí chlapci do 30,7. Vardech Jakub, Třebechovice, Sibera Tobiáš, Sokol Hradec a připraví se chlapci do 33. Tuček Jiří Trutnov a Kohout Adam Hradec a na tatami dvě zvítězil Vašátko na Ipon. A usadil druhé místo, Škoda je třetí. Tak, dál na tatami dvě nastupují 27 chlapci, Budeš Takar Žilku Hradec, Lejt Miroslav Sokol.